flapek. Tak, Renku. Aha. Tak to budeš teďka dělat, prosím. Já se jdu točit kolem dokola. jako ta Káťa. Máš nějaký zvláštní důvod? Tak obvykle klučičí důvody, prostě si dokázat, že na to mám a kolik vlastně vydržím. A nejsem si jistý, myslím, že vypadnu velmi záhy. Mým plánem je v podstatě do bezvědomí, tak když tak mě hecujte, ať nevyzvěknu. Co s pasažerama, jo, potom na tom. Přesně tak, protože jim tam omdlívám a už mě to nebaví, tak trénuju, ty. Can I? Ještě. Ty krávo. Ty krávo. Ještě jednou. To praskne, ne? Vít, já svůj. Tak. Tak taková hloupá otázka, jaké to bylo? Podle plánu, všechno v cajku, hele. Měl jsi nějakou tmu? Ty vole, já jsem jel, já nevím kolik otoček, ale dlouho jsem jel pod mě, dlouho. Pohodě. Wow, that's good. How many?